jdem se zaprezentovat. No. Jdeme, co problém. To si měkkej, tedy jenom 25. Je tu tempa, hudeček, takže tu bude zajímavý Baďa závod. hudeček. Vyrážíš napřed, jo? Jo, půjdu. Budeš muset, jak ti ty věci vyvezou nahoru. No, rukavičky asi neberu. Nebudu si k tomu stavět jakože v rukavičkách, to ne. Takže jak máme dneska vyhlídky? Slušně to zaběhnout. Už to někdo běžel z vás dvou? Taky ne. Na Pradědu už jsem běžel, ale tréninkově, ale závod poprvé. Takže čas? Takže bude osobák. Tak už se těším. Jak to jde? Jak to vidíš teda? Je mi zima i v té bundě. Tak co teď? Něco si obleč. Máme medaily. Že bych si ji nechal radši? No to je moc, tak to je... Pak ji po kilometru ji zahodím, ne? Už to tam dáme? Asi jo, ne? Asi jo, a půjdeme se teda rozkusat. Tak jo, hoší nahoře teda. Čus? Dobré to bylo. Začátek rychlý jako vždy. Ale jinak potom od Ovčárny jsem začal zavodit. Pak už to šlo, pak už jsem zrychloval, běžel fajně, no, pod hodinu, spokojenost. Aby ne. Zima byla? Zima byla strašná, až normálně takové lehce omrzlé, skřehle ruce, takže chtělo se to líp obléct. Přidat za Ovčárnou stačilo začít závodit. No. Zachaska úplně úžasná, akorát ruce mi už mrznou. Ale jak jsem viděla jenom tílečka, trenýrečky, jo, to jsou kurňa. krásně. Krásně, Zima? no, nasněžil. 67. Jak se běželo? Nebyla ti zima? Kyslík? Nebo nohy? Tepy? Pojď! Startovní číslo 9. Josef. Pojď. Výborně, Pipo. Zaber! Pavel Holub číslo 90. 80, 109. Tak ta jedna je tvoje, ale jako... Jednou mu držíme. Teď už je dobře. 2 štamprlky, čajíček, teď už je fajně. Až na ty kolena. Strašná zima. Nekety. Co kolena? Kolena už se zase to uvolnili, tak jako už dobré. Dobré. Ale zbíháme dolů a dáme si polívku. Jo, máme tam 200. Jo, bo já žádný rychlík nejsem. Dneska s odstupem půl hodiny šupa, už mě nebolí kolena, jo, už zase endorfinky vyplavené spotřebovávám stále, takže teď už jako prostě jsem šťastný zase, no. No, tak to je úplně... Jako vždycky. Teď už to jde. A ty 2 slivovičky, ty furt jako oni teprve začínají pracovat. Si No, myslím. tak teď to půjde dolů, budeme ještě sprintovat, ještě nevím. No. Eye of the tiger is the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last, no survivor stakes his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. To je nějaký závod dneska, nebo? Já jsem běžel nahoru, teď běžím jako takhle dolů, ale už jsem unavený. Už opravdu, už tak jako běžím jenom na dluh. Počasí se zhnusilo zás. Dobrý máč.
nepřijde to tak nějak, jako, že jsme všichni běželi nahoru a 100 čas spát.